Dnes lidi, vítejte u dalšího videa, mé jméno Marvix a dneska tady máme další face to face společně s keksíkama. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. To co by mohlo být teoreticky docela zajímavý face to face. To je. No. To vidím už teď, vole, nehraju to lihu, čau. Ale, prosím tebe. No vole, díra ve prostřed, to mi dělá největší problémy většinou. Já vím, že čuky ty a díry nejsou úplně největší kamarádi v poslední době. Ale jsme, ale až moc velký. Píš vejde. Já do ní chodím pak furt. Dobrej, ty vole, mám to mi chcete říct, minus. Že jsem jediný. Jo. Dobrý, super, nice. tak se spěkně zde na svého kamaráda, že jo. Já si myslím, že spíš se teď už jámo, ty nám dáčíš, viď. Tak pojď, vole. Já jsem to viděl, Mori, na co se chystáš, tak jsem se přidal. Botman down. Proč seš taky lobotom? Čobočo, prej tým a bojem proti ním. Jo, souhlasím s tebou naprosto. Kluci, neboj se, Boťo, vůbec se neboj. Na tyhle mapě, pokud budem poslední, tak to není úplně nevýhoda, vzhledem k tomu, že tam i BM Mixko, tak si myslím, že to bude sranda. Neboj, vole, co ke piči. Co jsi říkal, Boťo? Že rozkopu hlavu. What? Ty jsi znova spadl, Boťo? No tak už má rampa auto, kde bylo, vole. Mám taky rampa auto. A nespadl jsem. Chudák, Boťo, on je sám, co má tohle auto. Zase další dva. A nic, jsem rožal, jsem čekal půl hodiny. Co to bylo? To jsem byl já, Mori. Kamu, já jsem je dohnal, nejlepší kluci. Do hajzlu, no tak dík. To se hardrajdíš? Počkej, Boťa, ty jsi ještě ty na té mapě. Vole. Já jsem první, nech mě být, To je dobře, že jdi první, kdyby byl Cuky první, tak nemůžu být na tohle, co video. Jenom jsem to do řek skočil do díry. Kopačák, ty jsi v tom taky dobrý, viď? Na mě trefil ten míč a hodil mě do strany. Jo, svádě to na balón, vole, svádě to na nějakou kouli, to je ono. Dobrý, teď jsem spadl už mojí chybou. Čau, Mori. Nazdar, kluci, ty vole, až uvidíte, co mám za káru. Čau, i tradera, vole. Já hardrajdím, nech mě, musím zastat tu Davíkovinu. Předěl mě, Mori. Ne, netrefíš mě, já, on mě ani nechtěl. Mě ani nechtěl ten D, to bylo trapný pěkně. Ty vole, chlapci. Co jsem si chtěl na bančit, kámo? Já jsem se vyhýbal tomu rampautu stylově. Sorry, Marve. Tak to je výborný, vole. Kámo, nemůžu vydat video, kde je Cuky první, to prostě není legální. Hardrider. Kámo, Marvex, Hardrider. Cože? Jsi Hardrider. Hardrider? Hardrider, vole. Hardrider. Aha, no. Tak jsem s botmanem ani nepoch. Easy, kluci, easy. Nepoch. Teď to projde hodnit. Cuky má kolo, targetitého. Cuky na kole. Cuky jde down. Cuky minus. Do p***y náhodou, vole, tady to auto si užiju. Jak jsem Mori nestartoval. Já jsem taky schodil Marva aspoň. Bez toho to nejde. Kamo, proč mám za sebou botmana červenýho? Děláš si srandu? Schodil tě? Ne, já vyskočil a ono mě to zabilo. Že tak to, Marvexi. Kam jsme do díry, to mi ani neříkej. Strike! Je tam! Mori, jsi připravenej? Yes! Tak jdeme závodit spolu. A tak kole v pohodě, viď? Jo, teď botman mě jenom trefil ze zadu. Tam to jsou jenom lobotomové. Promiň. Jsem šel pod Cukym, primárně. No, jakože nespadl. Ale schodil mi úplně na start, takže ono to bylo stejný jak restart. Kolo neumí jezdit dozadu? Ne, spávno. Dobrý. Respawn! Let's go. Byl bych koncert, vole. Myslíte, že když bych teďka udělal koncert třeba pro 500 lidí, že by přišli? Asi jo. Tak ty vole, a pojďme. Pojď, počkej, já se soustředím. Skoro jsem to dal. Viděl jsi to? Čau, D, pojď sem! Hej, Mori. No. Jeď ty, draku. Ne. Já jedu. Jsem ti v zádech, kámo. A ty mě přejedeš, protože botman mi vzal 100 minut. Jak je to ticho najednou, ne? Ty šlapky jak cvakají, vole. Ne, nemám nekonečnou staminu. Nice. Já taky nemám nekonečnou. Jo, máte, ono když to dojde na konec, tak máte furt jakoby stejně. Fakt? Můžete šlapat, jo. Ne, Bunny Hopu, že jo. Ne, Mori, nedělej mi to. Koušiš dostat takhle špatný autíčko. Ale Boťovi to udělám, kámo, moc rád, když ho uvidím, vole. To proč jako? Toto si kurz, ty jsi mě taky zabil, vole, v půlce. Ty jsi to taky udělal, já ti to oplatím. To je hajzl. Za prvý, Cuky, ty jsi mě schodil dvakrát, protože jsi šlo botom. A všechny se přeskočil. Já, hele, jediný botom jsi tady ty, vole. Pohodě. Máš problém? Já na rozdíl vás nehardradím, jo. Já jo, try harder. Kamaráde, ty ani nevíš, co jsi způsobil právě teď tímhle. Co jsem prosím tě způsobil? Ne, nic jsem nezpůsobil. No, ty uvidíš, vole. Ne, ty uvidíš teprve. Ne, ty uvidíš. Sakra, já doufal, že mám nějakou speciální schopnost a mám
Mori Prince Party. Mori se připojil do klubu. Join the server. Tam, tyram, tam. Zajímavý autíčko. Jdi, já bych ti jenom podotknul, že jsem zase za tebou. To má hustý zvuk tohle. Ježíš, co mám teď za auto, to taky nemá speciální schopnost. A do někoho schodit. Proč ne? Tebe nechci. Dobrý, on spadl Marv, pora. Hele, Boťo. Jakej break check si dostal. Kámo. To se nemohlo stát tohle. Ježíš, to se těším na to video. Tady si napíšu do komentářů, v tomto čase tohleto, tady se podívejte. Pěkně, takže takhle se budeme bavit vlastně. Jo. Takže takhle by se vlastně budeme bavit, okej. Jaký break check si dostal. Bože, to bylo dobrý. Kámo, tak teď vás jdu, co tam děláš na tý rampě? Nehraju tu hru. A ještě dostaneš karmu od Moriho. Spadnul jsi? Decentně. Zasloužil jsi to. Aha. Art jo, Rider. Zrovna Marv, ten to má za ostatní hry, přesně, to si řek hezky, Mori. Jak jsi byl za prvé, já jsem chtěl neviděl, ty jsi byl za míčem, vole. Já vím, ale pohodě, já jsem se otočil a jedu dál. Půjdeme, Boťo. Pohodě. Já se vybil na cukim. Jo, tak to je dobrý. Nech mě bejt! Dej mu. Reálně víš, jak to jede dlouho, tej tam. Dej mu. Dokážu si to živě představit. Dal smu. Ty jsi to způsobil. Já už nevím rád GTAčko, ty vole! Já jsem si všim... Ne. Boť, to je v pohodě. Tedy, v pohodě. Ahoj. Hej, bot, do hajzlu, ty vole, já se nesnažil, Jo, to víš, jo, Máro, protože jsi lobotom, ty vole, tak proto... Kámo, co je to za dnešní trend, vole, že říkáte všichni lobotom, vole? To říká Boť a furt, vole. Berou, vole. Nevím, co máš za problém. To je úplně super slovo, lobotom. Díky, dý. Kámo, prostě jdeš do slovníku, tam dáš lobotom a tam je prostě tvoje fotka, vole. Aha, vole. Ty vole, dý mě předjel, hoši. Tady už aspoň budu moc vydat tohle video. No já se snažím právě ti zachránit video, Marve. Chápu, děkuji. Chci, aby to vyšlo potom, co jsem dělal. Jsem rád, že jsi neschodil na poslední místo a potom mi to zachráníš tím, že cokoliv necháš jít prvního, děkuji. Mal se spolej. Cením velice. Výkřik nebyl znát, ne? Do prčíc, já jsem tě chtěl podebrat těsně na konci. Pomalej na to. A to bych měl mít slepý stream. Rampy zas. Kámo, vážně? Tamhle letí. Já to nevzal, buď si. A je černý, kdo to je? Tak to je Cuky. Co nebyl já. Jo, to má nějaký zvuk tady ta kára. Který zvuk? Aha. Vybral dobře, Mori. Budu si tě pamatovat, Mori. Cuky už je třetí. Dobrý. Nice. Face jak si Cuky postupně dostává dozadu, ne? Ano, protože zase začínám dostávat číkanu, vole. Ale, prostě, ale, tam jedou tři auta, kámo, který si Mori vybere? Tak si trošku, ale dejte barvy, vole, jste žijí černý, jak vás pak mám rozeznat. To víte správně. Já jsem viděl, je modrej. Ten Marvex. Já? Dobrý, já taky letím a letím přímo do díry. Na konci. Čtvrtý! Přímo do Cuky. Viděl jsem strike? Přímo do díry tam dole. Kámo, to bylo za tři body podle mě. Marve, kámo, ty jsi mě tre... krát. Halo, jsi mě nechce tam jít. Ani díl jsem nebyl dvakrát, vole. Já jsem normálně, jsem dopadl na čtvrtý místo. Kluci, z prvního. Kluci, no. Cuky je poslední. Dobrý. Všechno je v pořádku. Pohodě. Poslední nebo z prvního? Z prvního, kámo. A držel jsem se na prvním, vole, půlku hry. A pak zase dostanu prostě šikanu od, jak to říká, lobotomů, vole. Paro, ty jsi lobotom. Spadl? Ne. Škoda. Ani jsi mi nedotkl, vole. Dotkl jsem se tě, halo? Ne, nedotkl. Já jsem udělal tři otočky, vole. Jaký tři otočky? Desing. Tak to je. On je slepej lobotom, ty vole, to fakt není možný. Slepej lobotom. Ale Marvek fakt dostal asi otočky, jak... Jak zase šel po mně, ty vole. Nešel jsem po tobě, v životě jsem po tobě nešel. Vole. V životě jsem po tobě nešel, vidím. Až si do bytku. Ne, tak my si můžeme zařídit ještě větší násko teďka. No pěkně, takhle přesně by to mělo vejít, vole. Ale jak tam čeká radši. Ale Cuky ho si vezmu? Jo, ty mě jo. Tak zkusil jsem, no. Vzal jsem ty vole, Boťo jsem ale skoro zabil, ty vole. Já jsem chtěl jsem Cuky, jo. Ale já jsem chtěl... Gratuluju, vůbec na mě než nedá. Ty je prostě mrštnej, vole. Mrštně si po mně jinou jak chodí, vidí. Jo, Cuky. Jo, hajzl jako hajzl, to je jedno. Rampa Mori je tam? Je tam docela dobrý stroj. Ty vole. A já jsem první. Gratuluju, Mori. Takhle, špinavou hrou, kámo. Yes, první a cíl. Báli jste se, že?
Tak nic, no. Já chci říct, že jenom si do mě prostě... Tak když týpek leží na zemi od krve, jdete kolem a prostě si do něj kopnete, ty vole. A rádi, takhle přesně, se cítím, ty vole. Do mě si prostě strčí každej, ty vole. Mary, musíš takhle, koukej. A jak rádi, cuky. A jak rádi, aby ani bys nevěděl. Já se všim. A teď v pořádku. Já to chápu, že máte komplexy. Nemáme. To ty máš, to tím jako je tady jediný problémy. No já je tak, ale nemám, tak se, v pohodě. Tak se mi zkus vyhnout, ne? Protože když přijmu do mě... Mi nevyhýbáš. Protože už mi to je jedno, kámo. Doslova jsem jel celou dobu do mě. No, teď já taky. Na kole. Díky za boost. Kam jsi letěl, vole? Actually jsem dole jak boost. No, prostě checkpointy jsou čím dál dál. Jsou čím dál dál, no. Otravný, vole. Jak to je, jsem čtvrtej? Tak to je mi zle. Protože jsi šňuk. Pokud jsem se bál cuky, jakoby. Jsi měl zatím nejlepší chtěl, try. Byl já jsem ti chtěl líznout jenom zadní kolo, víš. Kamo, proč? Sprintuj, jenem. Pár veskákej, dělej, no. Není problém. Kamo, on nechce jet rychle na tom kole, idiot. Kamo, to je tak otravný tady to. Mary, tě necháme, takže jsme první dva. No, děkuju. Tak už bych tě tady... Kamo, to je fakt otravný. Tankuju. Jo, jo, v pohodě. Já mám taky pocit, že Cuky už je smířený se svým osudem. Tak to s tou staminou jsem předtím lhal, ale nefunguje to tak, jak jsem říkal. Přijde, že to nefunguje vůbec. Nice! Kamu nespadu do díry, že ne? Dobrej. Ustal jsi to? Jo, jak nic, kámo, jak legenda. Kvůli tebe mi předjel Cuky, ty idiote. Nenávidím tě, nenávidím tě, nenávidím ho! Jsi ho nenávidím kvůli tomu, kámo, jak se cítíš? Dobrej, Morio, mám rád. Nejdi do přímo do díry, ty vole. A jak to pěkně řekl, dindu, přímo do díry. Jo. Ale úplně krásně se tam zalít, ty vole, se tam zapad, co se nemohl ani zachránit. Jak moc chci být zlej teď? Hodně. Tuky naskoč! Jako čekal jsem trošku jinější jako výsledek, to co jsem udělal. Taky jsem čekal, že to dopadne jinak. Ale ty jdeš na vítězství, ne Mori? Já prosím tě, já to nehardradím, já se tady dělám co chci. Podívej na to. Ty vole, on má zase rampu. Tak tam bych asi nevyskočil, nechci jako být hrubej. Kos letěl! Zkus mi nadletět. Ne, radši ne. Já ti pomůžu. Ne. Ty vole, jsem se tělo rekochu, že mi štrejkneš hlavu. Už musím se blížit, Mori. Co to je, vole, vole? Čau, Cuky. Nazar. Já tady nebuguju vůbec nic. V pohodě, nebuguj, v pohodě. Kde je ten D? Mori, ty jsi ale musí já. Já jsem to viděl. To já si tady tak drndím. Čau. Ahoj. Oh, yeah! Kamo, kde jsou? Vy už máte dojetý? Jak brzo? Dávno, jakoby. Jsem akorát dělal aha. Jo, my jsme akorát dělali Mori, poslední půlku videa jsem nemluvil, jak strejhardil. A prej, že dělal mluvil celou dobu, já jsem celou dobu mluvil. A cíl. Tak, Cuky, kdo z koho? Tak, nic. Měl jsi větší auto. Ale, jakože ono jako... Počkej, on už jede do cíle, aha, tak to jsme se mohli srazit, Marve. Jak se dostanu do cíle? Deluxo. Halo. Zmačkni X, a pak Ctrl a Shift. Kamu, teď by měla myš na druhý obrazovce, já se bojím, že když kliknu, vole, tak to má izlu. Co se stane? Neudělám to. Drž blitivé a Ctrl a měl se to nahoru. Gol. No to si kurz, já jsem kliknul, že to spadlo. Nevím. Kamu, zmačkni X. Protože jsi byl přede mnou. Zmačkni X. Jo, jednou zmačkni X. X jako xylofon. No. Drž dvojtivé a Ctrl. Teď můžeš lítat s tím autem. No ale tak ne, ježiš, tak asi to obletí, ne? A drž Ctrl. Ježiš Kriste, pro boha, Kristus rovně, panu, no. Co to zase bylo za materiál? Aha. A můžeš jakoby do té zdi narazit, protože on tam je ten. Já si můžu otočit a někoho vykombit. No to nezvládneš, to bych nedoporučoval. A letíš. Jedu totiž jako drák, nebudu se s tím teď jedu totiž jako drák a nebudu se s tím. Zleď k tomu a zmačkni X-ko. Ty vole. Vyšlo to? Jo. Magor. Blbost. Magor! Nejsem poslední díky tomu, že Cuky si minimalizoval GTAčko. Já za to nemůžu, já jsem to chtěl vyzkoušet.
To není úplně chvála pro mě, podle mě. Má rád INF! Já? Jo. Jo, to je Cuky, aha. To jsem já. Černý, vole. Máme oba černý auto. A to auto, já, Cuky. Oblek tu zeď a z druhé strany to nabourej. A nejde to tasty? Ne? Jo, jde. Já jsem si to myslel a stejně jsem to nestihl, ty vole. Nevadí, ale Cuky. Moje pozice je jistá. Cuky, to ano? Není tak, že bychom tě neměli rádi a proto bychom ti dávali DNF. Je to proto, že víme, že chceš dělat určitě DNF King merch. No, teď přesně tak, díky tomu, kam ti vyděláváme peníze tím, že tě šikanujem. Jo, jo, teď. Já to beru, já Kež to beru. Dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí dnešního videa. Pokud se vám líbilo, budeme se říkat, protože odběr na mém kanálu, kanál Kulku, který jsou v titlu, na kanále Kicks Crew, který je v popisku. A mějte se krásně, myslím příště, Marvis.store pro můj chod s merchem a zatím, ahoj! Oh, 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 oh.